Ričky, tenhle song je zajímavě chytlavý a ta mapa je úplně přesně tak akorát rychlá, že prostě to tam sedí strašně do toho rytmu. Ty se to budu failit. Ale ta písnička je dobrá. No tady jo. Ta jedna kostka tam. Vyvolá, já jsem se zamyslel. Nechceš. WTF? To skoro, ty vole. Ty kostky tam strašně běhají. Strašně běhají úplně na přeskáčky. What the fuck? Ty vole, to je brutální song. S tou mapou. To je hrozně těžký. Ale fakt dobře. Fakt dobře těžký. Ty vole, to bylo strašně těžký, já jsem se zamotal několikrát, kde jsem, to je strašný skóre, to je strašný, ty vole, ale ta písnička je boží.